Díky Zláčičko, vítaj pri ďalšej epizóde podcastu Skupinová terapia. V tejto epizóde je hosťom český speaker, coach a mentor Pavel Moric. Ja som sa na toto nahrávanie tak strašne tešila. Neuveríte, trvalo to rok, kým sme sa stretli. A s Pavlom sa v tejto epizóde zamýšľame nad tým, ako šťastie ovplyvňuje sebaláska, vytrvalosť, psychická odolnosť, ako sa s tým môžeme naučiť pracovať a či je naozaj šťastie pre každého, či to všetci zvládneme, alebo sa toho vlastne možno iba bojíme. Nuž, ale skôr ako sa dáme ešte na túto epizódu, musím ti povedať jednu vec. V tejto epizóde je trošku horší zvuk, čo nie je náš štandard, takže viem, že tvoje rebríčky sú vysoko. Ale myslím si, že to zvládneme. Nie je to až také strašne, je tam len trošku ozvená, takže maj s nami strpenie a uži si túto epizódu. Teším sa veľmi na tvoje komentáre, čo s tebou rezonovalo. Ale my sme sa dnes zišli, lebo ja keď som vás prvýkrát počala rozprávať, tak mňa veľmi zaujala jedna veta a to bolo, že nie každý má odvahu byť šťastný. No a my v Čechách, nebo to, jak to je v originále, je štěstí není pro každýho. Například. A to je, myslím, že aj také kurzy máte, že? Měl jsem takový velký jako event, jsem měl 1500 lidí, štěstí není. Ono se to jmenovalo jako jen štěstí, ale pak tam bylo není pro každýho a já si myslím, že jako všichni můžeme být šťastní, ale ne každému se chce splnit ty podmínky, ty naší osobnosti, toho našeho osobního království. A čo je šťastie? No to je takový jako vnitřní duševní stav, kde cítíte určitý jako blaho, smíření se sebou, přijetí, možná ještě jako vděčnost, radost toho, že jste vlastně všechno, co je jako pro vás jako v pořádku a vy tomu říkáte ano. Jo, to je ono, že to je takhle, to je super. Je nejaký rozdiel medzi šťastím, lebo ja vnímam aj také, že šťastie, čo je spokojnosť. Jo. Taká životná. Oni v psychologii říkají, že spokojenost je vlastně něco, jako že v tom vnějším světě máte poskládané věci tak, jak vy chcete. Jako podle vašich představ je to vyzobrazený v tom vnějším světě. A to štěstí, že je takový jako nezávislý stav, který jako nepodléhá těm podmínkám vlastně jako venku. I když na Wikipedii najdete, že byli šťastní, protože vyhráli loterii. Prostě, jo. Nebo on měl štěstí, že dal gól. Takže to štěstí se tak skloňuje v různých jako výrazech, ale my asi myslíme to duševní, to vnitřní. No. Tak jenom, že někdy spokojenost je podmíněná, že venku to šlape, jak já chci. Zatímco osvícený můžou být šťastný, když okolo nich lítají. Dá se to? Jo, dá. Je to o nějaký míře frustrační toleranci. Jsou holky, kteří si ulomí kousek nechtu a už brečej a celý den je zkaženej. A pak jsou lidi na Bali, kterým hoří barák a oni tak se usmívají, říkají, možná jsme se už měli přestěhovat. Jakože to pojetí té reality je tak pestrý a to mě hrozně jako baví vlastně furt objevovat, co s tou psyché všechno dělat, kromě toho, co nás naučili na základce. No mne to tak ide, Pavel, že vy ste niekedy mali niečo, čo vám bránilo byť šťastný, alebo spraviť ten krok k tomu, že máte sa lepšie? Jestli mi někde něco bránilo. No tak čím víc dozadu, tak bych jako ukázal tamto je na tohle a tamhle kdyby, ale čím víc jsem jako aktualizovaný v tomhle věku, tak vidím, jak zatím stojí jenom moje nějaký konání, můj nějaký postoj, moje nějaký urputný něco, že jsem zasekl, že to musí být takhle. Jakože si hodně toho příkoří dokážu udělat jako já sám, aniž bych, že vidím, že to je jako moje věc prostě. Tak ja si myslím, že ono sa totiž to ľahko ukazuje prstom. Ale ja som sa naučila, a my sa to teda učíme v tomto našom podcaste, že všetko to začína a končí nami. Okrem tých pár veľmi extrémnych samozrejme situácií, ktoré nevieme ovplyvniť, alebo nerada by som povedala, že niekto si môže za to, že ho okradnú, alebo že bol naslnený, hej, že to asi nie. Ale v takých tých, že obyčajných životných veciach si prostě za to většinou můžeme sami. A já jsem teda i takovej jako spirituální úchylák, že já do toho zahrnu i to, že když se mi stanou ty blbý věci, tak já to beru, že to je kompletně jako moje karma, moje zodpovědnost, že něco ve mně manifestovalo takovou realitu, nebo jsem vstoupil do takových okolností, kde se mi tyhle ty věci jako staly. Takže já beru jako, že to je celý jako moje. Ale nikomu to nenutím. Že zo všetkého byste se měli něco naučit? To určitě, to je možný jako vždycky, že se můžete učit ze všeho. Někdy to chvilku trvá, než jako povolí ty bolesti toho, co se nám jako stalo, protože někdy, když spadnete v 50 km rychlosti na kole, tak co jsem se měl asi naučit, tak je dobrý, když mě někdo ošetří a zašije rány.
a pak můžou v nemocnici zpytovat, proč asi jsem se zachoval takhle, nebo co jsem si dokazoval, nebo proč mě život chtěl trochu zabrzdit, že jsem to měl nějaký rozjet. Takže časem vytvoříte nějaký způsob, jak číst tu realitu jinak, než jenom to byla smůla. Mm-hmm. Ale veľa robíte aj s ľuďmi. Čo je väčšinou to, čo nám bráni byť s takými spokojnějšími, šťastnějšími? Já si myslím, že nás limituje, že nemáme jako v dětství budovaný know-how, jak být šťastný, že se tady učíme spoustu věcí naspaměť a něco memorujeme a pak to převykládáme u tabule a pak to za 14 dní nepotřebujeme. Takže nikdo nás jako opravdu nevychovává v tom, co to štěstí je a jak ho dosáhnout, protože naši rodiče jsou chycený, stejně jako jejich rodiče. Ve stejném jako Marasto, myslím, že čím víc dozadu, tak to bylo těžší, protože jste museli jít na pole a zpátky a že bychom si jako filozofovali nad knihama. To ne, ale teďka je vlastně takový jako boom těch posledních prostě 15-20 let, nebo i posledních 5, kdy se to rozmohlo, ten jako seberozvojový průmysl a lidi se tím furt víc a víc zabývají, takže myslím, že těch nástrojů přibývá. Akorát zároveň s nima přibývá hrozně moc jako zahlcení a těch informací a podnětů, že lidi zase chvilku neví, co mají dělat, jestli mají se sprchovat ledovou, žrát zelený ječmen, meditovat nebo prostě dělat hajku, já nevím, prostě, že to je všechno. Takže je to vlastně zase ta doba těžší na nějaký jiný věci nebo nás straší umělou inteligencí. Takže chybí know-how a zároveň já když dělám s lidma, tak vždycky v tom vidím, jak ty lidi si stojí na vedení, nebo si překážejí, nebo dostali nějakou lekci od života, kterou tajně zavolali, aby se něco naučili a teď dělají, že jak se mi tohle mohlo stát, ale jejich jako podvědomí by asi o tom mohlo říct ještě nějakou jinou písničku. A neumí si poradit s těma těžkostma. Proto ty terapeuti nebo nevím, psychologové, koučové, mentoři vyplní ruce práce. A i my, kteří děláme tuhletu službu pro lidi, tak já si neumím představit svůj život bez terapie, kde někdo servisuje mě, někdo mi dá nějakou supervizi, zpětnou vazbu, kde já můžu jako ukázat nějaký bolavý místo a říct, hele, podívej, já potřebuji trochu pomoct, taky jsem se teď ztratil ve svý kupce sena. Takže a v tom veřejném prostoru povoluje to mínění, že si se všichni musíme pomoct sami a že když mám nějaký potíž, tak jít k psychologovi je prohra, to už taky jako patří starším generacím. Že se to jako lidi učí, že si uvědomují někteří tu hodnotu života a krátko. A že to nechtějí promarnit tím, že budou někde zaseklí ve slepý ulice 10 let. Prostě. Takže si necháme poradit, taky si třeba spravujete auto někde v opravně, že... Já jinak by už nejazdilo. No, to by ani moje. Jako jsme oba se sešli na nádraží. To nič, ja tam som byla odovzdaná osudu v tom servise. Ale čo sú tie informácie, ktoré si tak zvykne blokovať v tých kábloch? Informace, které si blokujeme v těch, že máme volbu. Jako i v těch situacích, prostě kdy se něco jako děje, nevím, trčíme v zácpě, někde máme bejt, jakože vlastně, ty vado, já to nestihnu, jako, že i v tu chvilku mám volbu, jo? I v tu chvilku můžu se sebou jako pracovat, že to vypadá, že jsem jako oběť té situace, ale když to trénujem, tak je tam spoustu nějakých hejbátek, ulevovátek, od dejchání po to teda, že prostě, nevím, si ukousnete veliký kus čokolády, nebo prostě si zařvete z okna, nebo prostě se rozbrečíte. Že tolik jako věcí, co se dá udělat, aby se mi trochu ulevilo, nebo že nějak rezignujete, to přijmete, že oni vám řeknou. Ezosvět vám řekne, musíš to přijmout. A já říkám, kde je to tlačítko, jako ukaž mi to. Ale když se to trénuje, tak si nějak umíme z toho dělat nějak míň. A já vždycky s svou ženou Anitou trénujem, vždycky se nám něco nedaří a teď v Indii toho bylo hodně. Tak se na sebe podíváme a řekneme, tohle je nejlepší okamžik mýho života. Takže prosírám nějaký seminář a jdu tam o půl hodiny později, co se mi stane jak jednou za 5 let. A říkám si, tohle je nejlepší okamžik mýho života. A ten nervový systém na mě čumí, jsem se úplně nepodělal, jako co je. A funguje to? Jo, jasně, trochu se zasmějete, zlehčíte tu věc, protože prostě víte, že to stejně se to zase nějak stane, stejně vyjde druhý den slunce, stejně to prostě, jako všechny naše trable se vždycky nějak ono to zapadne prachu na konci. Pamatujete, jak se byla u maturity, jak jsme se báli? Ježišmarja. Kde to je? To prostě. je, no, nebo nějaký přijímačky na výšku, kde to je, prostě jak ty vztahy a tohle, on to vždycky překryje další realita a další a další. Moja kamoška, to ste mi inak úplne pripomenul, moja kamarátka má takú propovidku, vždy keď sa deje niečo, čo je tak na hrane, tak ona vždy povie, že z tohto bude dobrý príbeh. Zlatičko, dáme si rýchlu pauzičku. Prosím, nepreskakuj, lebo chcem ti povedať niečo celkom dôležité. Prvá vec, krabička šťastia. Krabičku šťastia vytvorila klinická psychologička a psychoterapeutka Zuzka Šofraneková, ktorú si môžeš pamätať aj z našej epizódy o zlyhaní. Toto je krásna 10-týždňová cesta,
ktorá je plná každodenných úloh, ktoré sú rozdelené do 5 kategórií. Dúfam, že sa nepomýlim. Vďačnosť, láskavosť, nastavenie mysle, pozitívne rituály a sebareflexia. Je to taký každodenný impuls k šťastiu, takže ak toto s tebou rezonuje, neváhaj a ďobni, v popise epizódy nájdeš link na svoju krabičku šťastia a nezabudni ju zaobstarať aj niekomu, na kom ti záleží. Nie. Ešte mám aj taký tip na čítanie. Ja si dnes idem do Pantarej po svoju kópiu knihy od Gábora Matého, Keď telo povie nie. Ja milujem tému psychosomatiky a ako naša psychika ovplyvňuje aj naše fyzické zdravie, takže ak aj ty chceš vedieť o tejto téme viac, bež do najbližšieho Pantarej alebo si svoju kópiu objednaj tuto, v popise epizódy nájdeš linčík. No Zlatko, a teraz jedna veľmi dôležitá správa, posledná. Skupinová terapia je nominovaná v podcaste roka tento rok v 2 kategóriách, a to kategória Miláčik a Klapka. Prosím, bež hlasovať a pamätaj, z každého e-mailu sa dá hlasovať len raz, takže vyťahni aj svoj pokec e-mail a popros celú svoju dedinu, aby hlasovala za skupinovú terapiu. Veľmi veľa to pre mňa znamená, ja sa strašne teším a poďme ďalej na túto svoju spoločnú cestu. No a ešte posledná vec, ale dôležitá. Skupinová terapia je nominovaná aj tento rok na podcast roka v 2 kategóriách, a to Miláčik a Klapka. Takže prosím, bežte a hlasujte z každej svojej e-mailovej adresy, aj tej tajnej, aj tej ešte pokecovej. Teším sa na našu ďalšiu spoločnú cestu. Išli sme z Paríža a išli sme na letisko a ja som sa zobudila v tom taxiku a ja, že prečo sme pri Orly, a povedali sme, že nemali sme akože veľký nejak časový gap a ona tam sedela s tým telefónom a kamarát bol vpredu, ten to akože mal na starosti a že Viktor, prečo sme pri Orly? A on taký, že na letisku, nie? A ja, že ale my letíme Charles de Gaulle. No proste skoro sme zmeškali lietadlo, ale chvála Bohu meškalo. No a ona tam sedela a ona iba taká, že to bude dobrý příběh. To budu od dneška používat. To jsou přesně ty ulevovátka, že se vám to jako zmírní, pokud to není nějaký extrém. A mně to přijde dobrý si tímhle pomáhat. Takže lidi zapomínají, že mají volbu, že můžou změnit jako postoj. Mně se spoustu věcí taky jako umí nelíbit, co nevím, jede lidi a vyhodí nějaký odpadek jako z auta a říkám, ty vole. Tak od toho prožít si ten hněv, až po to mu poslat nějakou dobrou mantru pro jeho srdce, ať se probere, jako je toho spoustu. Takže mě baví objevovat, jak si jako můžeme pomoct sobě nebo druhým. A nenechat to jenom, no jo, tak to je v háji. Musím trpět. A říkám, nemusíš třeba. Pojď jako trošku ale zabádat, jestli. Někdy jo, někdy úplně. Někdy jsme v řetězech a prostě nás to chce jenom, aby jsme si sežrali tuhle hořkou polívku. Ale je tolik míst, kde my si myslíme, že to musíme sežrat a nemusíme. Že je úplně v poriadku, že kľudne môžeme trpieť chvíľu a precítiť to, ale že to neznamená podľa mňa, že tam musíme aj ostať. Hej? Že podľa mňa rozdiel je, že skôr podľa mňa nemáme veľakrát odvahu potom vykročiť z tej emócie alebo z toho, ako sa tam máme. Jo, my trochu i trucujeme někdy životu, tak já teda budu, a teď, když jakože přesluhujeme, že jsme uražený přes míru, že už nám není 6 a někdy jsme i v těch stazích takový jako na dlouhou dobu. Tak a dokud se neomluví, tak já s ním nebudu mluvit a my víme, že třeba v tom taky hrajeme nějakou roli, tak taky můžeme napsat SMS-ku, hele, já jsem to asi taky trochu přehnal. Ale veľakrát jsme přesvědčení o své pravdě. Ano, a tyhle ty přesvědčení o naší pravdě a o tom, že jenom jak my to vidíme je dobře, je často příčinou toho, že pak trpíme nebo nám není dobře. A čo sú také, že čo môže človek spraviť preto, aby mu bolo lepšie? Lebo všetci, keď sme sa bavili o tejto téme, všetci ľudia povedali na to jednu vec, že jediný môj nepriateľ je moja hlava. Jo, tak to by tady buddhisti taky odkejvali určitě, jak ta mysl vymýšlí nekonečně příběhů, na který se jako přilepí ty naše emoce a my si to prožijeme jako nějakou realitu. No. Co můžeme udělat pro to, aby nám bylo líp? Já třeba taky po té Indii jsem teďka takovej jako trochu rozlámaný, trochu mi to celý dojíždí, takže taky jako mám slabší náladu jsem měl včera.
že jsem nějak do garáže a říkám, a budeš se usmívat, dělej, ti říkám, budeš se usmívat úplně na sílu. Takže blbá nálada a já se usmívám, protože vím, že když se usmíváte nebo tělo dáte do nějaký pozice, tak to psyché za chvilku na to bude reagovat. Nebo si udělám nějaký dechový cvičení, který prostě vás trošku jako vyladí, anebo prostě se vykydnu u Netflixu a hej, čokoládo, pojď ke mně, pojď. Jako tam ta vůle, pokud je vůle, aby mi bylo líp, tak to už mi přijde, že jako nějaký lidský progres, že jako nehniju v té náladě. Jako můžu, já vždycky říkám, můžete, prociťte, prožijte, buďte úplný terapeuti, super. Ale jestli chcete z toho nějak vylejzat, tak musíte udělat nějaký předěl, nějakou aktivitu, nějakou činnost, jako prostě. Jdi se projít okolo baráku, zadejchej si, pusť si svoji oblíbenou hudbu, čum na Netflix, jako něco. Musíme trošku jako pomoct tomu, jako se vytáhnout z té žumpy a nejenom, no, jsem chudák, jsem tady. Tak to je rozhodnutí, ne? No, ale to už je právě ten progres. Že jako vlastně vždycky, když mi je blbě, tak by to mohlo zapnout tu kontrolku, pod s tím něco dělat. Jo, jenom jako je mi blbě, můžu s tím něco dělat, ani nemám náladu. No tak nic. Ale je to tvoje volba, jako rozhodl ses. Že to, že se mi nechce, neznamená, že to musím jako následovat. Mně se spoustu věcí nechce, ale jako učím se překonávat tyhle ty jako věci, jako stávat z pelechu prostě před čestou, taky on se mi nechce, ale jako nese to nějaký ovoce, víc si sebe vážíte a ten vnitřní svět není taková cochcárna, že se tam narodí jenom nějaký pocit a vy se zhroutíte, ale že prostě tam je šéf, který může říct, hele, i když se ti nechce, zapneme vůli a jdeme. Tak to sa buduje aj vytrvalosť. A mne teraz tak ďakujem o tom rozprávate, že možno sa tou vytrvalosťou buduje aj odolnosť. Určitě, to je super kombo, jak jste to pojmenovala. Jakože jsem vytrvalej, tak ty síly tam ubejvají a já se najednou začnu konfrontovat s tím nekomfortem, nebo že mě něco začne bolet a já vlastně, když to překonávám, tak ten odpor vykovává tu odolnost. No. A to potom ide akože aj to vedie k takému lepšiemu sebavedomiu, nie? Lebo však každý nejaké prekonanie je krok k lepšiemu sebavedomiu, lebo ja som si to tak osvojila. Tak hej, samozřejmě, jako mně přijde, že člověk na sebe hrdý, když každý den, nevím, 2 měsíce v kuse stává na ranní otužovačku, že ten kredit té sebedůvěry tam vyroste, že hej, já jsem na sebe hrdý, to je jako pekná práce. Lebo niekedy, a ma zaujímalo, že čo si o tom myslíte vy, je, že ako veľa, ako vidíme sami seba, neviem, či to mám nazvať, že ako sa máme veľmi rádi, tá sebaláska, alebo ako sa vidíme, možno nejaká sebahodnota, ovplyvňuje vlastne to, že akú máme odvahu mať sa dobre, že žiť ten lepší život? No, jako když se máme rádi, tak z toho plyne spoustu benefitů. Jeden pro mě výrazný je, že těm druhým třeba nedovolíme vůči nám se nějakým způsobem chovat. Že se ozvem, že řekneme, hele, takhle se mi to nelíbí, pojďme to udělat jinak. Ty lidi, co třeba tu sebeúctu nějak nemají, tak to jako polknou nebo vydržej. Takže to je tohle. A potom se snažíme taky pro sebe dělat nějaký dobrý věci a hezky se o sebe jako nějak staráme. Že když se máme rádi, tak něco sami sobě už neuděláme. Tohle nesežeru, protože mi je pak takhle. Jo, nebo tyhle 3 panáky už si nedám, protože vím, jak dopadne. Takže tomu říkám taková praktická jako sebeláska, že vlastně vnímám, jak se mám a nějak to respektuju a umím to následovat, nebo se ozvat, prostě říct, hele, tohleto. A teraz, keď ste použili túto anekdotu, že nedám si toto, lebo mi z toho bude zle, tak veľmi veľa ľudí na to povie, že ale je to také dobré, že ja to prežijem, že mi bude zle. Jo, to je možná nějaký slovenský porekadlo, to záleží, no tak asi jsme se všichni někdy jako opili a pak druhý den ty vole. A někdy to za to stálo a někdy ne. Já myslím, že máme v oboje ty zkušenosti a že se furt lidská rasa moudřejší učí hledat tu míru. Jako prostě ví, že už nám není 20, takže tohle, když vypiju, tak druhý den se najdu takovejhle. Tak jde o to jenom, jestli to za to stojí. Ako sa mať o niečo radšej? Začíná to tímhle, že lidi napadne, že chtějí se mít o něco radši, o kousek. Že si řekneme, no to začíná tím, že si řeknu, já bych se chtěl mít o něco radši. A hned zatím je přesně tato otázka. A jak by se to konkrétně mohlo v mém případě projevit? Co by to mohlo jako být? A teď se kouknu na všechny ty oblasti toho života, zdraví, vztahy, peníze, moje práce, kde by se to mělo projevit, osobní rozvoj, hobby. A mně přijde moc hezký, když třeba já lidi učím, aby každý den pro sebe udělali něco hezkýho. To byla jaká jejich mantra. A než stanou ráno z postele, tak si položí otázku, co bych dnes pro sebe mohl udělat pěkného. To je krásné. Ale nevstanu dřív, dokud nevymyslím tu konkrétní věc. To by někdy trvalo. No,
A ono vás to ale stimuluje k tomu, jako, že se pohnete, ať v posteli jste půl dne. A zároveň se to musí jako trénovat. Ale stane se z toho pak něco, jako když si čistíte zuby, že to je návyk se potěšit ten den. Že pro sebe něco uděláte, že se jdete najíst do nové restaurace, na meníčko, že prostě si dáte dobrý trénink, že vyzkoušíte nějaký nový sport, že se kouknete na něco, co vás potěší, že si zavoláte s někým, koho jste neslyšela. Jako, je to o tom to pěstovat, tu kreativitu toho potěšení směrem k sobě. Není to pro mě jako jednorázovka, že jako mít se rád znamená, že, ale že to je něco, že tu polívku furt ohřejvám a každý den na ní jako pracuji, trochu ji dochutím, zase uvařím. To není jako jednorázovka. Tak ako ste hovorili, že naši rodičia a naši detkovia, babky mali asi trošku menej nejakých vedomých zdrojov, tak by som to povedala. Určite. Tak my sme sa tu už viackrát rozprávali o tých transgeneračných veciach, ktoré sa proste predávajú z generácie na generáciu. A je podľa mňa veľmi ťažké vôbec si zosobniť, vôbec si priznať, že toto možno nie je pravda. Takéto nejaké vedomie alebo taká nejaká ten obrazok, ktorý máme o svete alebo aj o sebe samých. A teď jak to souvisí? No a že ako toto opustiť, lebo to podľa mňa akože je veľká vec, že ako si to ľudia dokážu vôbec akože zvedomiť, že toto môže byť ich. Že ako to tam... Jakože někdo zpochybňuje, že existuje to transgenerační... Nie, nebo... ale že viete, že napríklad, že celogeneračne počúvate, že peniaze sú hrozné. Je tohle. Áno. Jo. A vy žijete v tom, že akože naozaj takýto svet, však ja som už dnes... som prijala také vedomie, že na hoci čo si budeme myslieť, nájdeme niekoho, kto nám to proste potvrdí. Hej. Že dneska sa už nemusíme ani snažiť. Takže myslíte, jak vypláchnout tyhle ty jako ako vôbec nálepky? prísť na to, že toto vlastne možno vôbec nie je pravda a môže to byť inak. To je, myslím, maraton. No. To je jako fakt běh na dlouhou trať. Pokud vyrostete v prostředí, kde vám něčím vyplachujou hlavu, tak to není jako, že si to za rok dáte pryč. Jako když jste tím odkojená, jako že tohle je špatně a tohle je dobře a černá kočka přes cestu, to je fakt smůla. Tak já pocházím z rodiny, kde černá kočka přes cestu je prostě neštěstí. Jako babička mě v tom jako úplně louhovala. Jako, jo. A v Indii to je jinak šťastie, ja si to vždycky hovorím. Já o tom učím, jak to takhle jako je já to. Vždycky, když přeběhne, tak ten spoj v hlavě udělá. Babičko, ahoj, a já vím, že to nenosí štěstí, nebo jako neštěstí, ale není to čistý, jako když by vám to nikdy nikdo neřekl. Nemám to v sobě, že to je jako čistý. Vím, že ta černá kočka tu symboliku nese a že tím český národ a slovenský je napuštěný. Jako nepřikládám tomu nějakou váhu, ale není to, jako když přiběhne jiná, tak je to v pohodě. A ta černá zbudí takovou emoci a říkám, jo, vidím teba, dík, zdravím. Ale není to čistý, takže je to fakt. Já jsem třeba trénoval v neděli, máme klub karate, já jsem trénoval každý den, kromě soboty, jako lidi, 5 lekcí denně a měl jsem i nedělní tréninky. Mně trvalo 5 let odstranit ze sebe ten stres na to, že v neděli jako mi končí pohoda a nevím, v 5 jdu na trénink. 5 let jsem ty víkendy prožíval, že jsem si vzpomněl a měl jsem ten knedlík v žaludku, dokud to ten čas takhle jako opravdu nejedeš, fakt to není. Jo. Něco takového, že to fakt trvalo jako dlouho. Když to 15 let děláte, tak to chvilku trvá, než u mě to bylo prostě, že jsem už v neděli ráno trochu věděl, že v 5 klušu do studenní tělocvičny prostě na 3 hodiny. Sranda, lebo keď to trvá takto dlho, tak myslím si, že veľa ľudí by to bralo ako nejaký znak toho, že to tak asi nemajú mať, že sa na to majú vykašľať. Co myslíte? Že 5 rokov ste v strese z toho, že v nedeľu idete do práce alebo na tréning, že je koniec oddychu, hej. Tak veľakrát počúvam a podľa mňa tu je akože niekde v tom však je ten zlatý stred, nájsť si tú zlatú strednú cestu, je podľa mňa ťažké prísť na to presne, že kedy je toto, kde musíte vytrvať, alebo kde by ste mohli vytrvať, a potom to, kedy naozaj, že toto mi nefunguje, to radšej nedám, lebo však ja som z toho zbytočne vystresovala. Jo, tak jenom, že ten stres nebyl nějaký obří, jako když jdu k maturitě, ale byl to takový pocit v žaludku, že tam je ta povinnost a že musím někam jet. A někdy jsem se i těšil, ale prostě ten návyk, že v neděli někam musím, jsem si na něj i fakt po letech jako vzpomněl, že je vlastně. Až teď je to úplně čistý, že neexistuje, že bych v neděli jako jezdil na nějaký tréninky.
A bylo to tam dlouho. Tak to jsme se bavili, jak je někdy těžký, jsou nějaký metody, které by vám tady určitě New Age a všechno jako vyjmenovali, jak jde odblokovat něco za týden. Někdy jo a někdy prostě ne, protože to v nás má třeba dělat ještě nějakou jinou službu a ne všichni jsme taky vybaveni na kapacitu jako něco za týden smáznout jako ze sebe. Takový příklady, jak prostě to jsou lidi jako z oboru a já jenom jako někdy nesouhlasím, že když máte nějaký hlubší trauma, že ho odblokujete jako za týden. Ty hlubší traumata mají prostě, jsou někdy nasáklý prostě až do buňky a fakt to trvá. A my se po dobu toho, co nějakou věc taky neseme, máme naučit spoustu jiných věcí, které nás tohleto ústřední téma nutí se učit a dělat a pracovat, aby jednou nás to mohlo jako víc propustit. Jo. Takže já na tyhle ty rychlokvašky a instantní polívky moc nejsem. No. Tak to sme dvaja. Lebo ja, aj teraz mi ako rozhodol okolnosti kamarát hovorí, že no, ale že ja by som nešiel na terapiu, lebo na čo sa ja budem akože zbytočne vrtať v minulosti. A hovorím, že vieš, proste, že teraz som čítala neviem koho a že on proste hovorí, že ty dokážeš za 30 dní byť nový človek. A ja, že Viktor, ale že... A ja, že akože áno a nie zároveň. A ja, že nie, lebo ty... Je, že poviem, že preto to tak dlho trvá všetko. Lebo to není sranda a to ma zaujíma, čo si mysleli. Lebo z toho, čo zatiaľ doteraz som počula, tak ja mám taký pocit, že to by ten nervový systém akože ani nezvládol, keby vy sa máte za tak krátky čas chovať ako úplne iný človek. Že ono, tak jak si hovorí, že to tam je že nasiaknuté hlboko, tak veľakrát mne sa to tak deje. V jednej sfére to nejak akože pustím, v nejakej jednej sfére to spracujem, ale potom príde nejaký nový trigger v ledorúžovom, ktorý sa na to podobá, až keď si na to dám okuliare a pozriem sa na to akože s odstupom, že není to všetko podľa mňa také jednoduché. No. Gábor Maté. Áno, to je. Prostě úžasný terapeut. Říká historku o tom, že ho vlastně maminka ho někde v nějakém útlém věku musela někde prostě odložit na nějaký čas, pak se nějak vyzvedla a říkal, že v jeho 70 letech nebo koliká jeho manželka ho měla vyzvednout na letišti a že nějak říká, hele, já tady mám nějakou práci, vezmi si taxíka, to je celý. A jemu najelo ta stopa toho odložení, toho odmítnutí tou matkou, že měl ty pocity toho dítěte. A to je chlap, který na sobě celoživotně pracuje. On inak v tomto prípade ešte povedal, že super povedať, že to ona ho že neodložila pre svoj benefit, ale kvôli vojne. No, jasne. Hej, čiže ona ho akože chránila a vy ako dospelý človek viete, že vás matka neodložila, ale že napriek tomu tam ty reakcie sú, no. A právě, takže když někdo přijde, hele, my tady máme metodu a my tě přeprogramujeme, tak já jsem vždycky otevřený jako OK, jako může být, ale moje zkušenost, myslím, že jich pár mám, že to prostě nefunguje. Ani to jako nemá fungovat tak, že si něco odložíme jako za týden. Dobrý strom nevyroste za týden prostě. Jo? Že nějaký věci opravdu trvají. Já vím, že by lidi si z podstaty jako přáli některé věci urychlit. Já taky. Některé věci bych klidně jako, aby už byly. Ale prostě ne. Prostě mají nějakou životnost, ať tu dobrou, tak ale i tu špatnou prostě. No, ja som tiež veľmi netrpezlivá a veľmi sa, keď si niečím prechádzam takým náročnejším, tak akože ja by som to najradšej mala za 2 týždne hotové. A som sama zo seba nervózna, že ešte si to nedala, musíš sa viacej snažiť. No. Ale ono to až tak retrospektívne sa podľa mňa dá na to pozrieť potom, že nedalo sa to. Jo, ale jsou lidi, kteří se třeba bojí jako pavouků a fakt přijde nějaký, nevím, neurolingvistický programování a někdo puf a on to nemá. Jo, to jsem zažil, jsem měl třeba alergie na trávu, pupeny a někdo si mě takhle odblokoval a já jsem to neměl. Já jsem jako čuměl a říkám, jo, super. Ale ne vždycky to funguje na každýho a ne každý půjde za tímhletím borcem se odblokovávat. Jo? Takže je spoustu proměnných, který udělají to, že si s nějakýma bolístkama prostě jako počkáme a podrží si nás. Potom je ďalšia vec, Pavel, že to chce veľkú dávku odvahy postaviť sa tým svojím, ani nebudem hovoriť démonom, pozrieť sa takto do zrkadla. No, pro mě je to nějaká taková životní nutnost i vášeň zároveň. Já to mám takový spojený, prostě, že si nemůžu představit, že bych tu práci se sebou na sobě nedělal. Vždycky tam pro mě byla nějaká velká zvědavost. Jaký by byl Pavel, kdyby byl zdravější, kdyby psychicky jako vyrost, kdyby se jako rozkvet. Vždycky jsem byl zvědavý na tu moji jako verzi příští, bohatší, uvolněnější, mít nějakou vystrašenou. Takže já mám jako práci na celý život a do toho prostoru zvu lidi, kteří mají jako zájem se sebou něco dělat a loupat tu cibuli. Tak... Ono je to vlastne práca na celý život, ono to vlastne nikdy neskončí. Jo.
prakticky. A vždycky přijde ta odměna v podobě toho, že prostě po tom nějakým léčivém procesu se jako rozední a fakt přijde se vrátí nějaká část cíly nebo něčeho, ježiš, to se nějaká autenticita, nějaký zaprodaný kousek té skládačky. Takže to není jenom jako, že to je dřina, nic se neděje. Kdyby to byla dřina, nic se neděje, já ty benefity taky jako chci. To dělám, protože se děje. A čo myslíte, ale že ako niekto, kto si, alebo takto otázka, keď niekto je tak ukotvený v tom, že takto som a povie si, že no ale ja som takáto lenivá, ja to robiť nebudem, tak existuje niečo, ako môžeme týmto ľuďom, ako sa ich dá nakopnúť? Já nevím, normálně, jenom fyzicky asi. Si kopnout je můžete, ale nevím, jestli to bude fungovat. Ale můžeme si ulevit. Ne, si mám legraci. Jo, tak myslím, že naše rodiče jsou takovým příkladem toho, kolik věcí bychom s nimi chtěli třeba změnit, nebo já vždycky bych chtěl změnit na mámě a na táto spoustu věcí a na tom si vždycky vylámu zuby, protože já jsem třeba chtěl jenom, aby pili víc vody, aby svýmu tělu, ale dvě nám prostě dopřáli víc. No, já si dám pivko a říkám, to není stejný, nebo kafe, říkám, to odvodňuje, tati, prosím tě, jestli tu chceš být díl. Tak to jsem je snad naučil, že si dají 2 decku denně, nebo prostě jako z toho. A to je ale vlastně vrcholný práce v naší jako rodině. Takže když někdo opravdu nechce, tak nic. Jo. To je vždycky jako, že já vám tam pošlu na terapii manžela. Říkám, počkejte, a chce. No ne, ale on to potřebuje. Říkám, to je váš pohled, ale co já tady s koním, který nechce. A čo môže urobiť človek Pavel, alebo čo ste urobili vy, aby ste sa s týmto zmierili, že tí rodiče sa nezmenia? Já jsem do nich učil, tak já myslím tak prostě 15-20 let s nějakýma věcma. Některý možná po letech jim trochu došli, takže vidím, že to třeba i někde mělo nějaký pidi efekt. Ale já si spíš uvědomuji, že vlastně při tom setkání s nima nechci ztrácet čas nějakou osvětou o změně, ale spíš si je chci užít, protože mým tátovi je 84, mám je 73, tak jako vlastně, že jak ubíhá ten čas, tak si říkám, že s nima prožiju to v těch verzích, jaký jsou, ale já to budu jako jinak brát, protože to, že to vezmu já jinak, je mi dostupnější, než je změnit. Tak dělám tohle. A není časť reality aj taká, že nás často najviac vytača na druhých to, čo máme sami v sebe? Jasně, samozřejmě, jako jo. Ale i taky to je jedna věc a druhá věc je, že to není podle nás taky. Že to my máme nějakou představu, jaký oni by měli být. Já když vidím nějaký nevyužitý potenciál nebo nějaký nesoulad, tak já jsem jako deformovaný tím svým posláním, tak já jdu něco opravovat a radit někomu. Vždycky si říkám, Pavle, drž hubu, dej si v pracovně, vole, tohle je účastník zájezdu, nech ho bejt, prostě, prosím tě, uklidni se, šetři energii. Takže tohle je potřeba si taky jako hlídat, no. Vlastně jít někomu říct svoji pravdičku, to já třeba jako umím, ale je dobrý u mě, když vidím, a já nejsem v nějakým pracovním svým vohozu, vidět nějaký nesoulad a nechat ho bejt, jo. On si jako život a Pán Bůh poradí prostě. Dobrý. A oni dva taky. Ale ta nutkavost, tak jsem naučený, že furt někde pomáhám a něco dávám do jako lepšího, do takové akorátnosti. To taky nedělat je pro mě někdy jako výzva. Hej, to mám aj ja, moja mamina hovorí, že by som chcela viacej ako tí druhí. Ešte jednou. Že ja by som to chcela pre tých ľudí, že viacej ako to chcú oni sami. Jo, jasne, no, to je skvělý. No, takže, alebo keď hučím to mojej mami, tak ona mi povie, že ja nebudem tak, ako ma chceš mať. A já se někdy směju, že když mě zvou do těch firm a já objíždím tu republiku a zahraničí, já tam někdy přemlouvám ty lidi, aby žili lepší život. Opět vidím tam vždycky z toho publika, nevím, ze 100, ze 200. Vždycky jsou tam nějaký 3, který mají také založený ty ruce a opět na nich vidím, že mi na to serou. Jakože vůbec nechtějí, jo, že vůbec. A přitom vidím jako podle ksichtů, že by jako zrovna oni potřebovali trochu povolit. Tak se směju, jak říkáte, že někdy to chcete víc než oni sami. Tak já je prosím, aby žili lepší život. Jo. Ale to tak väčšinou býva inak, že tam, kde je najväčšia vlna odporu, tak to je presne to, kde to potrebuje prasknúť. Jo, ale učím se už dívat do těch tváří, které jsou sluníčkový a zapisujou si. Ježíš, to je zajímavý Pavel. Říkám, no, tak tady asi budu víc užitečný. A chcela som sa opýtať ešte na takú vec, ktorú som nedávno počula. A to je, že telo ovplyvňuje v 80% našu myseľ, ale v 20% je to naopak. Že mysl ovplyvňuje naše telo a že veľakrát aj to, že sa nám, akože nechcem povedať, že nechce, ale skôr, že sa ako keby nevieme pohnúť, že sa cítime zaseknutí, tak akurát riešili v tom rozhovore, že koľko práca s telom dokáže
urobiť aj v tom prednastavení mysle. No, to jsem objevil teď ty Indii skrz jogu, že opravdu jako yoga mě už nějakou dobu jako láká, protože z toho karate mám prostě nějaký tréninkový stereotypy a pohybový stereotypy a ta yoga je fantastická v tom, jak vás protáhne, jak se zadecháte, jak se vtělíte do sebe. A fakt je zajímavý vidět, když to tělo je v nějaký pozici, co to dělá s vaším spiritem. Když nějak sedíte, ležíte, jste nějak vohlá, nějak tomu decháte, jak se vám zlepšuje nebo mění ta nálada. Fakt jako zajímavý, nebo jak se nějak najíte, jakou pak máte náladu. Když si dáte kafičko, nedáte si kafičko, někdo kafičko má jako rituál, pomáhá mu kofeineček. Jak to jako ovlivňuje prostě, jo? Jak jsme podrážení, jsme nenažraný, jo? Takže to tělo opravdu jako, je to fakt taková alchymická dílna a je zajímavé, co všechno můžeme podpořit v našem těle, aby jsme se cítili líp. Oddechu, jídlo, pohyb, prostě držení těla, já nevím co všechno, co to všechno udělá s naší myslí. Ale já si myslím, že i naše mysl, nějaký vyvolávání vděčnosti, dělá zajímavý s tělem. Myslím, že na to odborník je slavný doktor Joe Dispenza, který to má jako najetý. A mně se líbí takový popěvek je na YouTube a tam je každá buňka v těle mém naplněna je světlem. Každá buňka v těle mém světlem i láskou je. Nějaký Karel Svoboda, takový holohlavý chlapík, dobrý, pozitivní, to tam valí. A mě to baví si to někdy tak jako vnitřně tuhletu mantru jako říkat takhle a mít u toho nějaký obraz, někdy se dívám do slunce a prostě každá buňka v těle. Když si říkám, já jsem vlastně furt zase zvědavý, co se stane, když to takhle budu rozsvěcet. Protože ty chmury nechat běhat v hlavě to umíme, že jo? Ale když tam jako pumpujeme to dobro, to světlo, tu lásku, tak co to vlastně jako s náma jako dělá, no, s těma buňkama. Podľa mňa toto je jak super, že to hovoríte, lebo veľa ľudí má na túto vďačnosť. Ja to v kuse rozprávam, že veľa ľudí odradza to, že tomu musí akože venovať nejaký čas, lebo veľa ľudí si predstaví, aj tak je to super, ja to tiež robím, keď mám čas, že si zoberiete pero a papier a naozaj proste do toho sa ponoríte, že za čo som všetko vďačný. A ja stále hovorím, že keď som to začala robiť cez COVID, tak ja som tak nevedela, čo si tam mám písať, že ja som si normálne na YouTube pozerala, že čo si tam ľudia píšu a ja som si iba vyberala, že toto tiež môže byť a trvalo mi to možno 2 týždne. Fakt, že kým som si akože povedala, že za toto ja môžem byť vďačná a nie iba, že som si čeripikovala, čo hovoria ostatní. Hej. A tak ja ale väčšinou, keď nestíham, tak ja si aspoň, že lahnem do postele večer a tak si poďakujem, že aspoň za 3 veci, čo sa mi v ten deň stane. Já jich dělám 10. A nutím k tomu svoji ženu. Vždycky, Anito, 10 věcí, které byly dneska super. Prosím mě, nech mě, dneska nebylo to. A ne. A otravuji. Dokud prostě to nevydá 10, tak ji nějak mučím. A najde vždy 10? Jo, tak jako na 5 už nechám být, když fakt jako neví. Ale opravdu to jde. A ono vás to nutí si prohlídnout ten den i v těch jako malých detailech, že jsme nějak možná snídali taky. Jo. Po té Indii jako si najednou vážíme úplně jiných věcí. Jo, prostě. Vzduch, čerstvý venku, jo, takový jako blbosti. Ale když nejsme zrovna po Indii, tak stejně se v tom dnu najde od jídla, po to, že dostanete dobrou SMS-ku, nebo že vidíte nějaký reelsko, něco, jako co vás potěší, to tam je. Jen jsme někdy jako líní fakani, si to vylovit z toho memory prostě, co od toho rána jsme vlastně jako zažili, jo. Že je dobrý si to připomenout, si pustit takový filmík, co tam bylo, tam bylo tohle. A keď to je veľmi ťažké podľa mňa aj, lebo sme tak prestimulovaní a tak predopaminovaní, že podľa mňa tam v tej hrbe smeti akože nájsť to, čo za niečo akože naozaj stojí. Podľa mňa je ťažké niekedy. Jo. A samozřejmě, když máme nějaký blbý období a fakt se stalo něco jako krutýho, tak tohle v tu chvilku nepraktikujeme a jsme u toho prostě, co bylo blbýho, nebo tak lapáme po dechu, ale není to, že nutíme se do vděčnosti vždycky. Ale když je takový ten nějaký jako standardní den, tak mi přijde ho takhle jako si ho podcukrovat je moc jako cenný. Protože jako v negativních vlastně sférách a emocích umíme prodlívat hrozně moc času a úplně automaticky. No zase je to takhle, tohle se zdražilo, teď mě nevzal telefon, ty vole. Jo, to vidím u těch lidí, jak furt brblají, jako takový brbla je v té hlavě. A říkám, hele, toho teď dej na stranu a teď mi řekni nějaký hezký věci, co se ti podaří. Já nevím. A já to říkám na tréninku i dětem na karate a oni třeba já nevím, říkám, tak jestli nedáš dohromady přesně 3, tak všichni děláte 100 kliků. Aha, takže ráno jsem vlastně měl, vlastně to byl dobrý, ta sušenka. Stihnul jsem autobus a odpadla nám poslední hodina. No vidíš, jak jsi si vzpomněl. Takže ono, když trochu na to zatlačíme, tak oni z nás kapou ty dobroty. Hej, no niekedy je ťažké, nie každý má niekoho, kto na neho
preskočí. Ale ešte mi tak ide, Pavel, že ako ste vy hovorili o tom trávení času so svojimi rodičmi. So mnou rezonovala ešte jedna vec, ktorú som počula od vás. A to bolo, že všetci vlastne obchodujeme s časom. Keď som to počúvala, tak som si hovorila, že keby sme si toto zvedomovali častejšie, tak by sme podľa mňa žili ten život. Ja neviem, či trošku není akože aj málo, ale že taký iný život. Tohle je velký téma. Já jsem tady třeba dneska proto, že já jsem chtěl tohle zobchodovat. Tenhle čas mám. Já jsem se podíval na to, jako co děláte, nebo jak vypadá ta platforma. Okay. A to mi píše jako mraky lidí a mám pozvánky do podcastu. Já se koukám na to a když to jako necítím nebo nevidím, mají 6 odběratelů, tak a chtějí si na mě jako nahonit nějaký ty, tak já to neudělám to. Prostě. Takže jdu po tom pocitu, po nějakých praktikálích, takovou fúzi dělám těch věcí. Říkám, jo, já jdu jako někam vyměnit svůj čas. Teď jsem se mohl válet doma, nevím, na gauči, že jsem dneska 2 klienty, takže bych klidně odpočíval. Jsem měl dobře rozdělanou takovou siestu. Tak má to dost mrzí. Ne, právě nádherný, něco tvoříme a já jsem nějak v tom viděl nějakou vaši jako upřímnou práci a říkám, jo, tohle chci podpořit. Takže jo, a mě budete 45 za prostě, nevím, 2 měsíce. Si říkám, že když na mě budou nahoře hodný, tak jsem fakt v půlce. Takže já si jako fakt vybírám, koukám se na to. Či těch nabídek, s kým já jako si můžu jít, nevím, povídat, nebo že lidi, máte hezké myšlenky, něco jít na oběd. Tyve, to jsem dělal před 10 roky. A oni mi pak říkají, mám taky takové myšlenky. Říkám, to je skvělý, a proč jsme tady? To jsme si mohli napsat. Já mám taky jaký myšlenky, já taky tak hezký den. Takový tomu jsme nemuseli do Prahy, nebo jako. Ale já jsem dřív šel do těch nových věcí a těch výzev a když někdo v tom mailu byl jen trošku nějak kreativní, tak říkám, jo, tak to zkusím teď vůbec. A když nějaký ředitel, nějaký velký pojišťovny říká, my bychom potřebovali před tou akcí se sejít, říkám, to se nesejde. To nás zase naučil covid, že to všechno jde s onlinem, že čumíme do těch a já nemusím jít půl hodiny do Prahy. Takže ten čas hodně střežím. A to radši tu akci nevezmu, než že pojedu do Prahy navíc. Prostě to neudělám, protože oni si chtějí, my si chceme jako tak domluvit, říkám, to se můžeme domluvit u toho počítače, budeme se taky stejně na sebe čumět. Takže jako to nějak zacítit, říkám, to ne. Prostě to nehraju si. A bylo to tak od začátku? Ne, vůbec. Ježíš Maria, v tom klubu karate jsme vzali každýho, prej, pojď ty taky, vole, když ty seš šílenej, to budeš dělat bordel, ale hlavně nám někdo zaplatí nájem. A teďka, když někdo dělá nějaký bordel nebo je nějaký nekompatibilní, tak říkám, to nemůžeme tady. To byl samozřejmě jako vývoj, jako dřív, co jsem přetrpěl, ale jsme platili složenky, nájmy, trenéry a teďka už se to tak dělat nemusí. Áno, však to je väčšinou taká cesta. A ja veľakrát hovorím ľuďom, že ono sa to proste nedá veľakrát väčšinou preskočiť. Že väčšinou si tým proste musíte prejsť krok po kroku. A vy si vážíte, tam taky roste ten kredit, ty hodnoty, úcty k sobě, tím, že jste musela ustát si cenu nebo nějaký podmínky nebo vydržet nějaký dětská náročný, co dělají bordel v tělocvičně, to já jsem si prošel od píky, od 4 letech, který jsem trénoval po 60 letý. Prostě, nevím, 15 let v kuse. Jako. No, však to sú takéto. No, však tí, čo ste v procese, držím vám palce, prejde to. Všetky tieto veci, ide to s vekom. Mne totiž to tak išlo. Mne totiž to zomrel teraz nedávno jeden známy, jeden môj kamarát a mal 33 rokov. Vtedy som si naozaj tak akože zvedomila, že aká je krehkosť toho života. Hej. Že podľa mňa veľa z nás sa na to pozerá tak, že máme strašne veľa času. A že ono je to také strašné klišé, že žij každý deň ako keby bol tvoj posledný. Hej. Ale akože niečo podľa mňa sa dá robiť preto, aby sme si to možno trochu viacej zvedomovali. Že možno neodkladať všetky tie rozhodnutia na to, kým to bude lepšie, kým príde tá správna situácia, kým sa stane XYZ, ale že niečo, že ako nájsť to, alebo viem, že ako nájsť v sebe tú silu, že čo nás trošku prostě tak kopne. O to říkáte dobře, no. No jako žít den, jako kdyby byl poslední, tak to je jako dobrá hláška, ale já bych ji vyměnil za to, že prostě jenom, jako pojďme žít ten den, jako že tenhle den už nebude. Tenhle den dneska je jako poslední, tak ho zkusme v těch interakcích nebo se sebou prožít tak, jakože buďme, jako kdyby každý den byl protknutý tou úctou k tomu životu. A to není o tom, že musíme být nějak hrozně aktivní a usmívat se od ucha k uchu, to ne, ale vlastně v tom dnu mít takových pár okamžiků, kde se jako zastavím, více nadechnu, poděkuju, že to je. Pro mě jsou to rána, který když se zbudím, tak děkuju každý ráno prostě, že tu možnost mám. A večer děkuju a děláme tu vděčnost. A jsou to takový malý zastavení, že prostě jste na červený v autě, ale jenom se jak zahledíte, vidíte ty jiný lidi, někteří jsou starý, vidíte starý babičky, čekají na tramvaj. Byly mladý holky.
a vy všichni teenageři, který jste vysmátí a říkáte kámo, tak budete taky starý báby na tramvaji. No. Tak tyhle ty mikrookamžiky, takový věčnosti i pomývosti dohromady, jako pozvat do toho svého života. Ale ono je to těžko předatelný, pokud lidi nemají ty zkušenosti, kterou jste třeba zažila jako vy, že když ta smrt nás víckrát políbí jako na blízko, tak se rodí teprve tyhle aspekty. Pokud je nám to někde vzdálený, tak je to něco, co jsme slyšeli ve filmu a v televizi. A umřela nám nějaká praprateta, kterou nikdo neviděl nikdy, tak nám je to jedno. Ale čím jsme díl na světě, tak tím asi budeme mít víc zkušeností s touhle matičkou smrti. Ja som raz počula rozhovor s jednou pani, myslím, že bola z Ameriky, robila taký rozhovor v Libanone, myslím, že to bolo. A teda Arabky, ako to oni majú vo zvyku, tak oni chodia proste každý, ako moja babka nechodila, tiež si doma neumývala hlavu, takže oni si každý deň chodia fúkať vlasy, hej, majú ten, moja sestra to volá, že plný devadelný make-up, hej. A ona sa ich pýta, že ako je možné, že vy sa to proste, že každé ráno sa takto proste dávate dokopy, že koľko tu bolo a koľko rokov tu bolo, sú proste vojny, konflikty a že my doma v Amerike proste chodíme v leginách, v goch a máme vlasy v cope. A tá žena jej povedala, ona má tak okolo 50 rokov, ona, že no, lebo každý deň musíš vyzerať, že každý deň chceme vyzerať najlepšie, ako môžeme, lebo nikdy nevieš, kedy bude koniec. Akože to boli tiež také veci, že som si povedala, že akože to je o dôvod viacej sa o seba starať, hej? To je hezký. Já vlastně sbírám všechny tyhle ty moudra, co se ke mně tak donesou v nějakém rozhovoru nebo v nějakém typu. Mě baví se dávat do takové přihrádky v sobě, jako že i tohle je jako možný. Že já třeba dělám jako taky nějaký vztahový terapie, vidím, jak třeba nějaký vztahy možná jako vyprchává z nich něco právě proto, že se ty lidi přestali o sebe starat, jo? Že už jsme si jistí, tak dobrý, tak se už nevoníme, už tohle taky. Takže je moc hezky vidět a všech různých Italové, Francouzi, když pominu některé jejich typy nátury, tak třeba tam mají ty muži, že o sebe třeba pečujou ještě jinak než ta generace. Ty mladí taky si jsou na tom jako líp nebo jaký, ale že to je jako hezký, že když tam jako kultivujeme i tady to. Tak já třeba s módou jsem jako na 4 a právě moje žena mi vždycky od začátku říká, ty řej zase v teplákách, jako, že v toho sportu jsem vypatlanej, prostě v teplákách. A když jdeme jenom sem, když jdeme jenom do pizzerie, to říká můj foto taky vždycky, že jdem vždycky jenom sem, ty vole. Pak se zase daví lidi, vole, fotějí se s tebou a ty si tam v teplákách, ty vole. A já říkám, ježíš, móda, taký povrchní. Jednou jsme šli a ona si na sebe vzala nějaký strašný hadry. Hnusný, starý, nějaký zahradní hadry, prostě zahradní boty, nějaký křusky prostě úplně. A já jsem úplně na ní čuměl a říkám, co to máš na sobě? A ona, tak jdeme jenom sem, ne? A já, ty to je hnus. A ona říká, takhle se cítím s tebou. A já říkám, no tak to byla dobrá medicína. To jsem zacítil, takže taky jako když koukám svého šatníku, říkám, kámo, tak ty si musíš něco koupit, protože tady máš starý hadry prostě. No, tak já myslím, že to s tou péčí jako souvisí, že tolik věcí může být jako dotažených nebo hezčích, jako není potřeba na to nějak brutálně lpět, ale můžeme se jako potěšit, můžeme mít něco slušivého, přesto pohodlného, z nějaký dobrý, jako že to není nějaký konzum, že to šili děti z Bangladeše, že to všechno, že mě jako, že se někdy i v těchto sférách nechám rád jako poučit, že to je jako dobrý. Takže dobrý tip, starat se víc o sebe. Čo radíte, alebo ako to riešite s klientmi, keď sa napríklad v tých vzťahoch začnú tak ignorovať? Lebo ono to plne akože v tom dopaminovom, v tom akože našom podľa mňa tom veľmi rýchlom svete sa to deje vlastne veľmi rýchlo, častokrát. Jakože jsou proti sobě a mluví spolu na půl huby, on neposlouchá. No. Čo je ignorovat a jako neslyšet se, jo? Jestli je to nějaký, že už ten druhý mě nudí, už mě to nezajímá, a nebo dokonce je v tom i nějaký takový jako, že mu tím dávám jako najevo, že už pro mě není důležitý. To má pro mě spoustu rovin, jako odstínů, jak jako ignorovat. Ale pokud je to nějaká provozní hluchota, já těm lidem taky připomínám, že tady Marii a tady Martina máte půjčenýho na chvíli od života. Jakože ten vztah má nějakou expiraci, že spolu nebudete na věky. Tak jenom jako vnímej, aby to jednou nebyly nějaký dluhy k tomu životu. Jasně, jsme někdy unavený a po bytě na sebe něco zakřičíme, prosím tě, já tady něco dělám. Prostě je klasická nějaká Čecho-Itálie, se jako to dobrý. Ale pokud je z toho nějaký lifestyle, a pak se objeví přesně někde v kanclu někdo z růží a někdo pozorný, tak to je přesně takhle, proč vznikají ty milenci a milenky, protože najednou někdo má plnou pozornost a slyší vás a cítí. A doma, prosím tě, to je ta moje máňa, ale no, to je začátek konce. Jako. Takže se začněte snažit, protože vám ji pak odvede nebo jeho někdo jako jiný. A vy se pak budete divit, protože všechno bylo důležitější než jako chvilku jako té pozornosti. Takže by bylo dobré, aby ty páry se učily,
jestli mají vztah, že prostě mobily vlastně vůbec nebudou na stole, protože to je nějaká entita, kterou když dáte na stůl, tak jste tam ve třech. Nejste tam ve dvou, jste tam ve třech. Tomu druhému furt vyjadřujete, že tohle je teda hrozně důležitý, možná stejně důležitý nebo důležitější než ten druhý, proto tady je, ale může to být někde jinde. Ať mají ty lidi nějaký vědomí, byť krátký časy, kde se potkají a chvilku se slyší. U snídaně, u oběda, u večeře, na procházce. Ať mají nějaký kontakt v tom dnu a ne, že to je jednou za týden, co jo, prosím tě, ještě je potřeba. Ono se to pak zredukuje jenom na ten provoz a na obsluhu toho základního živútka, jo. A ja ešte tak často počúvam, že skúsi sa porozprávať, tak veľakrát sa mi vráti, že ale však ja viem, čo mi na to povie. Mm-hmm. Že veď ja ho poznám. Alebo veď ja ju poznám, ja viem, ako to, že čo mi ona na to povie. Někdy je to pravda, někdy je to arrogantní. No ja si myslím, že my veľakrát v skutočnosti akože nevieme. Vieš, že my si myslíme, že vieme. To je podľa mňa niečo iné v takých tých náročnejších situáciách, nie v tých, že aký chceš nánuk, hej. To je samozrejme, že tam si to dovolí tipnúť, ale že v takých tých náročnejších situáciách, že podľa mňa to je nebezpečné, že mne to tak príde, že až nebezpečné domnievať sa. Strašne nemám rád do domnienky. Já si myslím, že to je proto, že jsme neviděli jako třeba děti, jako dospělí opravdu zralí vzory, který se respektují v tom mužsko-ženském světě. Ty děti by cítily, jak ta máma s tím tátou opravdu komunikují třeba o těžších věcech, jak se ctí, jak jako uznají tu jinakost toho druhého. Že to tam jako chybí, jo? Že vždycky prostě buď on byl pod pantoflák, nebo ona jí schytala, nebo se nějak ignorovali v nějakým studeném prostředí. Jako teď uvádím ty špatný jako příklady, protože myslím si, že jich je jako víc než těch dobrých. Že vlastně nemáme jako vzory, kde bychom viděli, jak vypadá úcta a respekt, vyvěrající opravdu z přirozenosti mezi mužem a ženou. Ne jako, protože nám to nakázala morálka a my z nějakého kreditu jsme takhle velmi to necítí. A tohle si myslím, že je třeba si připomínat, protože v těch vztazích, a jak jste říkal, jak je rychlá doba, tak to tam chybí. A prostě nám ujíždí jako vlak, že vlastně se minem, že se vlastně necítíme, nebo furt je kariéra a tamto a tamhle to je důležitější a tahle dovolená. A tohle auto, než ten vztah, říkám, to je dočasný, tak jenom aby ste toho stihli bejť. Toto je inak super, že to hovoríte. Ja som raz počula aj rozhovor s jedným rozvodovým právnikom a on povedal, že každý vzťah končí a je to buď rozvod alebo smrť. A na toto podľa mňa veľakrát zabúdame, hej, že aj keď sme, akože konkrétne potom sme sa s advokátom tu bavili samozrejme o tých praktických veciach, hej. Ale hovorím, že to vychádza z toho, že mať to zvedomené znamená mať náročné konverzácie. Aha. Veľakrát a veľa ľudí to chce zamiesť pod koberec, že vidia, nerozmýšľam nad takými vecami a že by to mohlo skončiť že no ale raz to tak proste bude a či to bude za 5, za 10, za 20, akože to nikto z nás vlastne nevie, hej. Jo. Že nikto z nás nevie, ako dlho tu budeme. Je to pravda, no, ale tohle z vás už mluví nějaká fakt taková ta moudrost a zkušenost života. A když je někdo tím nepolíbený nebo je méně citlivý, tak to takhle schodí, že to jsou nějaký keci. Ale proto říkám, štěstí není pro každého, protože součástí toho je i naše nějaká citlivost, tohle cítit. Ono ne všechny uvědomění se odehrajou tady, některý se prostě dějou tady. Jedna z věcí, co otvírá naši citlivost nebo nějakou hloubku, je vlastně jako bolest a ztráty. A ty jdou taky ignorovat a jde to vzít po povrchu. No, umřel, každý tam musí, no, to jsou takový. Teprve vidět, jak to někde odbyde, že je pro něj hodně těžký u toho vlastně tím svým prožívacím mechanismem jako bej toho, když mu něco se vytratilo z toho života. No. Tak niekedy je to aj taká obrana voči tej bolesti, že ju nechceme prijať. Jedna naša psychologička, ktorá tu bola, tak raz povedala, že zmena musí prejsť na všetkých troch úrovniach. A to je, že vedomá, pamätám si iba dve, jedna bola, že vedomá, duševná, ešte bola jedna. Možná aj fyzická, ne? Môže byť, áno. To prožijem úplne ako, že to fakt cítime v tele. Že jednoducho, že najprv to musí prejsť všetkými úrovňami a že to chce čas až potom príde tá skutočná zmena. A teda možno dúfam, že tá zmena k lepšiemu potom v tejto epizóde. Ja si tak myslím, že už nám tu čas týka. A nie, ešte máme 10 minút. Čo by som sa ešte pýtala? Čo, Pavel, keď sa bavíme o tých vzťahoch, keďže vy ste ženatí, tak mi povedzte, že čo je vaša taká nejaká, čo je vec, niečo, čo sa snažíte držať si v tom vzťahu, lebo veríte, že vám to pomôže? Chci říct, že to je čerství, to znamená jako, nebo ani ne rok, že v srpnu to bude rok, takže jsem na tomhle poli takový jako nováček. Alebo teda, já jsem slyšel, mně se líbil pan profesor Grof, Stanislav Grof, který říká jedna z věcí, že
to, jak se pozná míra zralosti jako lidí je, jak řeší konflikt. Já se snažím, a myslím, že mi to i docela jde, tohleto místo jako fakt opečovat a mít jako v úctě. Že když prostě, nevím, s Anitou nesouhlasím, nebo má nám nějakou pivku, má svou jako náladu, tak já tam jako držím v nějaký, jako nějak ve své síle, ve svém srdci a že prostě, já jsem nikdy na ní nebyl sprostý a nechci být. Nechci být sprostej tady v tom. Nechci se zachovat někdy jako hrubě v tom. Chci jako umět přijmout, že ona to vidí jinak, nebo že ona teďka má nějakou tu, ale jako já tam trénuju tu sílu toho jako muže. To je pro mě hrozně moc jako důležitý, jak vlastně řešíme náročné věci. Jestli se umíme slyšet, jestli se umíme jako, pak když jsou nějaké emoce, si fakt sednout a říct, jo, já jsem to cítil takhle, protože já jsem to prožil takhle. Nechat domluvit toho druhého. Jako rokovat o tom. Já mám vždycky ochotu se domluvit. Vždycky mám tu otevřenost vlastně zahlídnout ten pohled toho druhého. Přál bych si, aby on taky zahlídl ten můj a nedávám, že můj je lepší než jeho, ale jenom to dávám vedle sebe, aby jsme si je mohli prohlídnout. Tak tohle je něco, na co si dávám jako pozor. To tam se snažím hodně ctít, tohle místo. A máte to tak vždy? Ne, jasně, tak teď říkám, teď bylo 45, takže čím víc dozadu, tak jsem byl větší tele, takže to. Ale ochota se dohodnout, tak tu mám snad jako vždycky a tu otevřenou. To jsem měl snad jako vždycky. Jo, byl jsem možná někdy víc jako horká hlava, ale myslím, že jsem nikdy nebyl jako hrubej, nebo tohle, to, co někdy chlapi předvedou v těch stazích, to je síla. Jakože jsem vždycky ty ženský jako ctil a bylo tam. Možná moje téma bylo, že si víc pohlídat možná nějaký svoje hranice a nebejt tak hodnej, jakože víc někde říct, hele, tohle už je jako to, že některý muži inklinují k tomu, že jsou moc a někteří zase jsou jako málo, tak já mám pocit, že jsem spíš možná mohl být ten málo. Že jsem se jako učil víc dát vědět, hele, to už jako si nenechám nějak líbit. No. I když moje okolí vždycky říká, ty jsi vždycky tak řekl všechno. No tak vypadalo a pak byly nějaký niterní věci v těch vztazích, kde já jsem si jako neřekl, nebo jsem to nějak jako nechal to být. A to taky člověk docejtí, že mu to doteče tenhle příběh až později, po těch rozchodech, po těch bolístkách. No, to veľakrát mávneme nad veľa vecami podľa mňa rukou, lebo to chceme mať z krku a ono sa nám to niekde vypomstí. My sme sa inak akorát s Peťom Podlesným, to je taký pán zo Slovenska, čo sa venuje mužom, on rozmýšľal, že dneska so mnou príde, ale nakoniec mu to nevyšlo, tak sme sa presne bavili na tému týchto dobrých chlapcov. A tam sme vlastne prišli na to, že až práve to pre mužov aj pre ženy, že byť, ja to nazvem, že zbytočne dobrý, alebo zbytočne sa ohýbať, vlastne sa nám vždy vyplatí, akože vráti. Tak, ale myslím to, že v negatívnom slova zmysle teraz. Chápu, no. Jakákoliv nerovná váha vždycky přijde a zaťuká, hele, jsem tady, účetní. No, je to tak. To je jak na tých oných hojdačkách. Jo. Jednoducho, že proste vyletíte. Týmto by som to asi uzavrela. Myslím si, že je taký dobré časovo sme. Takže ďakujem krásne, že ste si na mňa našli čas a vám dúfam, že sa to páčilo. No, ďakujem krásne. Taky ďakujem. Ďakujem, veľmi si to inak vážim. Ďakujem, že si dopozerali túto epizódu do úplného konca a ak s tebou teda táto epizóda rezonuje, čo predpokladám, že áno, tak potom odporúčam ako ďalšiu epizódu si pustiť epizódu číslo 69 s Alešom Bednážikom o sebasabotáži. Ďobni si to sem, myslím, že je to tu. Takže poďme na to a prosím, nezabudni nám dať like, share a subscribe. A do komentu, čo s tebou v tejto epizóde rezonuje. Ďakujem ti krásne, veľa to pre nás znamená. Čau.